No, jedem. Oj, jsem připraven na tuhle mapu! A všetky zdravím, haleluja do píče! Zdar bazar, Pando. Tady je opět známa skvadra. Strážná přijel Čermis. Zvráče z Německa. Obavský lídra gamer, který hraje do noci všechny možné hry. Hlavní aktuálně je Counter-Strike. Arkán! Zdravím všechny hráče i nehráče, kteří právě si dívají na toto video. Bude prolízací mapa. A opět díky moc za točení nekonečnému otčí Šimon! A vlastně on sám jede. Táta jede hned. A Martin Půdo! Otčí Šimon! Ty vole, Martin Půdo, že mi hnedka... Musím se podívat na tátu. Jo, to je mapa dobrá, to bude jako na přemýšlení. No? A to se rozbije, barády, to rozbije. Co, Půdlo do hody? Tak nějaká hra, musíš trefit Půdla do díry. Půdla, jo? Do kundy Půdla. Kdo jede? On sám, on jede. Stýlven. Uvidíme, co vymyslí nejlepší hráč Angels v těchto červých válkách. Uvidíme, jestli tady vymyslí, co mám dělat do prdele. Uvidíme, kdo si bude zaplavat. Filip Phelps, ten Phelps, ten plavec. Ty vole! Tak. No plavat nebudu, ale až snad schytají mrtky! Oho, hlavně červíc hlavně se stala, ale jestli bude smrt. Die! A jo, byla ještě bedna. Je to byla nějaká... Že se nevouklo. Jo, to byla kreslená bedna. Jo, to byla možná... Jo, tam jsou aj jakoby, tam jí červ nějaký jeden, ruský. Hraje s námi... bedna normálně fakeová bedna to byla. Fakeová, oni tam, ta mapa je udělaná, že... Ona se nehýbala, jo, bo ty, co jsou no. Jako reálné s e-bou. Fakeová bedna, no. Fakeová, to máš štěstí, že... Nakreslená. Papě, a je tam i červ jeden fakeový, no. Já teď koukám, co udělám. Kdo je reštěvný? A já už tam asi myslím, že... Ohoho, otec zhučel. Po nikom jiném asi nemůže žít. To je takové drž... Tam není místo. Trošku napřed, no fakt, napřed omezený. Jde to prostřelit, ta dolní lišta? Ne. Asi ještě, že? To uvidíme. Že by to už zavřel, já nevím. Ty vole, jsem čestně čekal. No, ne. To, ale nespad. Měl Šimon štěstí. Arkán, on sám teďka může tady oplatit. Buď zabije otce, nebo Jimmy Glar. Syna Ducha Svatého. Zbraní, aleluja. Svatý, ty už to radíš, vole. Taky mi teda padlo, že? Otce, Syna a Ducha Svatého. Ale. Že by otčí zvučel. Tak tam napsáno, start finish, vyber si cestu. No. No to bude finish, to bude. Ohohoho, skurvil! Tam bylo to, ten dolíček. Taková brokovnice nebo kato, taky bolí, no. Píči, co? A nebo rádi, jak taky nejsem mrtka. Jo. Já, že kdy budu poslední. Já ani razení. To hned vybuchuje, tak... Pane bože, jsem příliš to nastavil normálně ty miny. A možnost tam je? Tam jsou miny, který boudou hned, to už dávno. Normálně a vůbec. To máme dávno na hodně nastavené. To je na hovno. To jsou prostě, je tam všechny typy bomb. Aha, tak já si myslím, nevím, že to je na hovně. To máme dávno, myslím, že to víš, které už vyhráme nějaký paty. To právě, mi by to na hodně nebylo ty miny. Jak kdy no, na hodně, tak už teď víš no, jak si jsi zde. Máme nějaký nový hráče, Jax. Keber. On si přeměnoval. To je ten Audi červ, to je fejkový kebab. Jo, mental se. To byl jsi tady jiná barva. Už to vidím, tam někde jako nakreslené. Tak to mi dostal, říkám, že on je oranžový vlastně. To je ruský červ nějaký, nebo co? A to je jenom ten, to je jako kus mapy. Jako teď jsem s tou bednou, jak tam jsou všude ty šípy. Jak jsou tam ty šípy všude, víte, co to je? Ty nemůžeš to dostat, ty vole. Ty tady řádil Vinetu, tady jsou sami šípy, ty. Píčo, nemůžeme. Šimon očí.
On se zamotal. Tak jsi včera natáčel poklad na Stříbrném jezeře. Nevrchol. Co mi dělá? Otevřím to někam. O, ještě netref. A mě to malé vlastně slovo asi. Kurva. Co robíš? Co robíš? O, já vylezu. Mistr klavírista, ale Rich Piana. Já ne. Jak Otaviany. Hraje na piano. No, ale to není bedna, to je jenom taky fejková bedna. Ale to bylo zažerat, ty vole. Byla fejková, to by ti tam blikala ten otazník. Old woman! Ale je to nahlaš, ty vole. My jsme na matrice, ty vole. To je jednou toho. Co robíš, ty vole? Kde mám mít, ty vole? Není čas, ty vole. Já nemám čas, ty vole! No, vidíš. Čas jsou peníze. Že se jdeš pět. Neroidě. Co chceš udělat? Já to ještě tu bednu vzít, ne? Vole? A zmrdnu bednu, nezmrdu, vole. Ty vole. Tam to kudy řeče si dostrhaný všude. Ooooooo. Oh. Nic moc, ty očekáš, co víš? Málo díra, no. No, teda byla tak moc velká. Ani aha, umřel! Ale, já, no, že je ale nevím, jak se. Já to tam budu pak vymrátit, akorát na Jimmy, to je akorát. Tam budu dělat ještě. Ve strážným koši. Tak já tam něco proč. Nějakou mrdu, abyste ještě nechci. Co tam vymrdla, že je vždycky? Do prdele, no. Do análu, no. Tak, vás pustit výstav. Každý má rád něco, někdo má rád anál, někdo ne. No. Někdo má rád lízačku, no, třeba. Má rád anál. Jo, jako... Každýho to něco je. Někdo má rád máslo. Někdo má rád zmrzlinu, někdo... Sádlo do kundy. Sádlo do kundy, přesně. Sádlo do kundy, no. Sádlo do kundy. Ooo, tak to bude bomba. Přišteš mi pořád maštěnou. Tak chci narvý sádlo do prdele. Bylo v tom. To je popravo. Na vagy klínu. Ani na kase číslo 5 potřebuje pořádně vymastit pekáč. Co udělá? Čermíz. Hej, a polme to nezabije nikoho, uvidíš, nás to odsune, jako by na ten vok. Uvidíme. Aha, tak ne, tak... Ještě přežil ten trpajzlik. Je přežil. Tak to má dobrou, jakoby, dobrý ráz, to má velký ráz vlastně, no. A mohla právě to... Vy nabij. Je to taky svatá bomba, haleluja, vole. Kdyby křižáci tenkrát, ale no. Se už mě píči, ne? Co to tady máte? To je taková bomba s tím křížkem. S křížkem. Boží bomba, boží hněv. No to vypadá jak jabko, když máš ten... ty žezlo jabko, víš co? Bylo vírusek, boží hněv. Královský ty. Svat, no, bez... Se držíš jabko a... Ty vole! Máš žezlo. Tak bylo dál, tady máte jabko, musím, pěkně, děkujeme za dárek, prásk. To bylo lubra, ty vole. Píči. Co, banán? Ooo, hnedka. Tam bude džura, ty vole. Jede po tě somerou, no. Je džura, jak... Kurva. Ty hajzle, ještě vůli. Nemůžu utest? Věrti džinč. Ooo, do... A do silné, silnej. A Markus, drž se, dobře. Spadl, ale jako... Hej, a fool. Hej, fool. Byl silný dost. No. O, jede odčí. A uvidíme, co na konci bude, kdo to vyjede zase. To se nikdy neví, no. Se vždycky nějak zamotá. Jako Šimon Dolan. Jsi to věděl dopředu, který mě nehraje. No. Prostě na ten želídí, to prostě se může zvrátit během jednoho tahu. Je tak. Se to jmenuje tahová strategie. No, to je... To je tahová strategie. No, jasně, co? Červí strategie. Co udělá? Piano, že by zhodil. Ty oči z ty strojdy. No. Dva. Oho. Krále, pane krále. Pane krále. Že?
No, nic moc. Máte na hlavě nějakou bouchu. A do vody. Ještě. A hned do vody. Ty jo, vyšlo to. Vyšlo to. Jak minigolf. Jak minigolf. What is the... A tady asi zvučí. Čermis, je teda ten Šimon. Zkusím oba dva tam, zkusím. To se dá, to není tak jako zabit, to se dá bylo 3 let. Kurva, ještě mohl lajt Thompson, skoro. Ty vole. Oh, zvučeli oba dva. Adina. Butar. Vás tam je. Adina But. Tam jsou tři. Launois. Aragorn a Levron. Můžete spolu. Zhučí všichni. A zhučí všichni, lol. Prodle půjdete. Kdo zařve tady? Mají málo energie, to všichni. To zakvičí jak to prase. Jako svině. Vyhráš, nebo začít zabít Dana to. Ty vole, málem si ubral. Když letěl. Vy ty muziky nebyly, abych měl Praze přivili, doslova. Joši. Ty vole. Ještě blanker? Ty jsi to. Tam byla nějaká tečka, on mi to odhodilo. Ale skuter přežil. Ne, on cíl chcípne na vodnou energii. Pod vodou, přežije. No, ale on taky nemá. Bude plavat, ten hrdo. Gimli. Vím to. Tady může, no. Žemli, se čte určitě francouzsky, žemle. Žemle. Žemli. Jak bych mohl oba dva zabít? Jak si byl oba dva a to mi asi nevyjde. Co bys to musel umět? Radit, když si jsem poslední, tak bych měl poradit, ale to zas... Ty bys zabil oba dva, jak? To nejde zabít oba dva. Protože tam si na druhou stranu na... Co? Žádný radění. Není to jistý. Jsou možnosti a ty je musíš vidět. Co tam je? Když je nevíš, tak neumřeš. Takže ticho. Co to tam je, ty vole, za pítově? Ten text je normálně jako kus země. No. On tam je, no. Do toho textu se dá zapíchnout. To je jako mapa. Jakoby mapa. Jako cokoliv. No, prostě tamhle, když tamhle máš někde, cokoliv. Jedno zabiješ, pak ti řetu prostě, jedno zabiješ jistě, ale dva není jisté. No, to bych udělal. A i sám sebe, ale... Lukem šlo, přesně tak. Nešlo jinak. Maruša. Ty jsi měl to zabít do prvního, že a pak skočí tam, ale to je riziko. To bys neskočil tam právě. Maruša zrovna. Ne. Ty náhodou, se chtělo Šimonovi. To bys Maruša 28. února hraje v Drážďany, kde jsem hrál, tam byla na plakátě. Jo. Tam bude hrát. Ty jedeš na to, ty čermi znám, nechno jedeš. Denisa, no. Ty vole. Na Connellyho. Tam jste krásně u sebe, ty a všichni, ty ve, pochcípát, no. Čermi schytal. Ty vole, to bude vražda. Už hraju já. To je vražda napsala. Grznár, nechodníka, můžu ten tam s ním, můžeš taky. Ty vás se dosti pro křupky, jak víš, když mezi těmi kory, já jsme tak požírám křupky a sedu toto gílo zkázy. Zkáza, to s Čermi šel opět. Bohužel. Čermi zase bude poslední dneska. To jiného, než bude obruzovat ze zadu Adinu. Ještě jedna, ještě. Grznár, starý prznič, grznič. No. Prznič. Grznár bude zase prznit mojí holku. Bys tam měl nějaký pičovinu, třeba pistolku jenom. A prstem zkusit? Vyprstit. Znám, vyprstit. No jasně, co jim můžeš asi geznat a strkat ty prsty do prdele. Prsty do prdele. Chudá holka, ty vole. Utrhnulý anál tu velkou rukou, ty vole, nabušel. Tak, no, solid. Zrovna zadělanej, ty vole. Jako šutr. Šutr. A on se dostane. To je nastavené, solidní šutr. To je nastavené tak, aby vylez, si myslím, ta mapa.
Proč tam dali ty šípy, ale ty šípy tam na té mapě jak dali? Já jsem vás chtěl, že mě dali, no. Tady zadělanej, jo, tady v té doupě vynetů. Ale ty se dostaneš, ty nastavene tak, aby... Já vím, no. No tady nevím, jestli tady vleze, uvidíme. Musíme nás chutře, ale to vede, ty bogo. Zabíriče piano. A pu... Ej, ty bys mohl zabít oba dva čermy, bys měl čas. Pudla i piano. Tam se nedostane, ty vole, no. Ne, pičí. Nejde mu to, no. Tady má chod. To je zkáza pro ně. Poraž na vaši. Ne, tak já bych mu poradil a nechci, protože on šel do mě. Jo, já bych... sám. Prostě stál tam, tak na ten šíp, stál tam na ten šíp, no. Bičovina si radí, nerem poprvé všichni, no. No já vím, říkám... No nováčku bylo, nováčku bylo, ale nedám. Samozřejmě. No, jo, do... Oh, udělal dobře, no. Oh. Nešlo. Legoland. O, a proč mám vana Burena, ty vogo? Já jsem to tady dá do Burena na Vesbem a to byste spadli zase na jednom místo. Ale já nemůžu jakoby tam rovnou dolů, to je... Tam se taky hezky, hromadně. Aby tam mohl dát dolů dolů, že kdyby se nemá svého, to je na hovno. S tím mě se nesměli připázat na začátku. Já mám hladu, já nechci dělat mházet přišel svého, chápeš? Proto ne... Jasně. Já mám ještě banánek, tam všechno namrdám, až budu hrát. Tačka si dál, doufám. No tu není, bo ty červí nechce, tačka. Zalíží se mnou. Ty červí se ukecat, aby tačka se mohl dávat. Tačka ne, to už je další od speciálka. Už tam máte toho dost, ale banánek a aleluja už je dost. Jen si to hledej, právě o toto je hledat to v těch bednách a umění hrát bez takových věcí. Víš to, každý umí namrdnout banánek a zabít to tím nejde. Ty hajzle, ty vole, teď nedostanu. Ale celý s dírkou někam a sundat někoho logicky z toho, ne? Jo, přežije. On je tak umí. Svajca. Zrajča. Čeho se narodil? Ooo, otčí opět, kurva, tam může zabít. Já už vidím, to je jasný. Všechny tři, no, tam. No, to vidí, no, to. To nejde neviget. No. No, teď to viděl, když, no. Tam může jít na Gimliho, na mě, tady, ale lepší je... Tam tři, no. A Halelu už nemá oči, ne? Já nevím, jestli... Teď ti dá starý smradlý hopna a tam chce podřadit ve smrady. A hlavně ještě bude nás názej plank, jo. To bylo děti, ty vole, to by bylo. Oni umřou na energii, umřou. Oni nemají životy už. Požaluješ. Pozoruješ. Čup, ty vole. Přežije, bude. A bude mě teď, že? Potopěst. Požaluješ. Ještě. Požaluješ. Požaruješ. Tak, Pavel Bera. Musím otočit, no. Berany duc. To šipy, jo. Já tady byl včera... To bojové válka o poklad na Stříbrném jezeře. To mi voleš, Siux tady střílel. O, ptáček, dobrý. O. Ty vidíš do beden? Na sám toho ptáčka, on není až tak silný ten ptáček, Čermic. Co? Že ten ptáček je fakt slabý, hodně lidí to kurví ty ptáčky. A urychlí to pěkně hru, když jakoby jsou dva ostrovy. A ten prostřed je hodně ger z banánku. Už takhle máme airstrikey a ty fukací a ještě máš raketu do střílecí. Ne, já nemůžu zabít, ty vole. Tak a vem se Čermis, že rakety nic neberou, že? Jedině když jako jejdou u vody, tak to je dobré, no. No právě, proto musí přemýšlet, kdy to použít, a ne, že to vystřelíš vždycky, vole, kdykoliv. No to jde právě. Prostě ten pták už je hodně speciálka, ty. Právě oni jsou... Tak ona mi... O, domrdal? A ono mi největší speciálka, přijde to lano, že jakoby, to je lepší než ptáček. No jako to jsme, to je taky taká... Nešlo to do prdele. Tak v tom případě dáme jenom tři lano. Ty vole, tam to je úplně na vraždu, všichni. To nešlo zabít, ty vole, no. Se těším, můžu já? Banán. Jede, vole, fakt, že jo. O, jenom zabij, no, když. Banán tam hoď. Já tam neprolezu určitě, no jasně. Prolezeš? Na sika, ale. No, nejde, Tady dva hoši, kořili sobě a... No on to přemýšlel. O, fakt, ty vole, Čermis je chytrý. Chytrý, přemýšlel u toho. To je malé co... Malé... Ty vole, tak to bylo o milimetry. Ty vole,
Ale jen posmat! To já dobrá? Taky tak, ale... To je na banán od tady. Okej. Okay. Prošli. Ty mi černy jsi překvapil jako, zahral to hodně dobře ty. Přemýšlel, jo. Dobře vyvíš, ne? To je také o přemýšlení některé ty tahy, to není jenom o tom, jakoby odhadnout ten... Tak, musíš používat to, kde pak toho zabiješ nejvíc. Nevyplácat to hned na jednom člověku. Ty svině. No. No taky umřeš, taky umřeš. Zapli sebe, ty vole. Nebo kam? Jezu. Zapli sebe, ty vole. Ale jenom přežil čermice. Já jsem hledal místo, kde jsi... Ještě jede čermice. Počkej, tady ten padlejk přežil. A prostě dá se na vraždu hezky. Co udělat? Under for days... Povádňu, už to nájde nic. Vlastně, vždycky jasně. No když to nebudeš, tak... Ty vole, tak tam to je, tam to umře všechno. Počkej, tač bude Van Dijk. No? Van Dijk. Je to jenom... Co to bylo? Ty ve skutře, ani kdy musím se k tobě stavit a zase pustíš dobrou hudbu, jak překvím v té herině. Ty dobré tracky dlouhé, ty nájezdy. Trancové, no. To mi celkem chybí, no, jako to je škoda, no, že ta herna bohužel skončila. No super, no, herna. Jsme si vždycky viděli, jak jsme si vždycky přivítali. No, jsem pustil trance, bohužel, co chtěl. Ne, trance vždycky byl na konci, nebo to lidi ruší, ale já pak s Markem jsme vždycky poslouchali ty tracky na konci. Potom no, já byl na konci turnaje. Vždycky jsem odcházel jakoby před zavíračkou, no, jsem já šel já, bratr, až pár kámošů zapavit. Ale víme, že prostě ta herna, to byly dobré časy. Tady si je! Šimon do toho? A Šimon vede! Oči! Vyhraj, ale za dvího třího. Poslední čerstvý, ale já budu říkat Šimonovi oči, mi to prostě přijde víc jakoby takové... Prostě tak usměvné prostě. Odčím mi nevlastní táta, vole. Ale oči, ne očím. Odčí? No, Lfino odčím, nějaký tam vrah, vole. Odčím je nevlastní, ale oči je prostě jakoby nějak... No, prostě, já bych řekl nějak... Jakože přijde mi jméno od otce, jako čí to je? To jsou tři tátové a jejich... Čí je to jabko? To je odčí. O, dobré. Odčí, vole, to nejde. Slába to nakecá a hned to zabývali. Vedle jsem asi jsem... Tak solid stone, že on zastrčený. Ta mina je vybuchla nebo je vyhasla ta dole? Co? Ta mina pod ním. Já nevím. Nebo vem si, že kdyby byla vyhasla, tak může jít dolů a tam přes ten trám jak se dostat ven. Musí Čermi zvědět, já tam nejsem. Ne, mě to tak zajímalo samozřejmě. Já si myslím, že... Asi není vyhasla, si myslím, že není. Může tam být, že spadla jenom třeba odrazem někam a nejbudla, to může být, to je jedno, každopádně jdu dělat něco jiného, jdu dělat to dělat. Takže to tady máme hezký uzání. No tak to je jasný tady, radujem tady. Tohle. A, vlastně nezabijem. Já nemám díru. Tak to uděláme jinak. Tam zalezli jak červ, no. To jste našli z koší. A to Van Dijka bys, když ne, nebo jen Ragit vlastně. Mě to, proč mě prdlaka Ragit po Racku třeba nevím. To byl čas. Mě se ukončí takhle? O něm? Já bych právě zabil Van Dijka třeba kretou, aby si padl do vody. Ale jo, Van Dijk mrtvej. Aha, tak dobře jsi to vymyslel. Ty jo, dostal jsem ho. Ty vole Čermis, ty vole, ty dneska děláš dobré play, ne? Já, aby jsme zdechl, vole, uvidíme. Ty vole, já malé mě ještě žiju. Wow. Je tam prolest? Ne, mělo by, ne? Tam prolest. Tak mám poslední. Jo. Aha. Prolezeš. Virgi Jinky. Už vedeš, Arka, co vede? Ta hra se otáčí vždycky. Nebo čárky. Máš na červy. Máš tři do konce.
má ten mentál. To jste to. To použiju. No. Propadne to dolů? Možná jo? Oheň, co máš, oheň? Nevím, kámo, co máš? Takhle, ty svině, za druhý zhovor, dobrý! Jo, druhej. Tak. Dva, no. Propadli, propadli. Propadli, ty vole. Nemá obavy, že tam dojede. Otčí nakonec. Očí z prvního místa na poslední. Dva a jednoho, jo, my jsme taky dobře. Tohle oči tamhle. Jsme nezraje. Má krásný terč. A ta mapa nebyla tak špatná. Pozorňuji, že oranžový kebab je jenom náhrada. No, on to vyhraje, ten kebab. No. Jinak ta mapa vypadá zajímavě, jako vypadá jako že bude další, ale prostě ty banány tam to dobře pročistí to místo. No, no to se rozhodně, vždycky z toho dostaneme. A co vy na to, že bych navrhl, že bychom dali dva dynamity místo jednoho? To já, mě to je jedno. Dynamit není tak silný. A dynamit je hlavně prdel. A tak jestli černý bez toho... Ty já jsi to ne, mě zničí. Ty svině! No ty vole, uf, ty vole! Jsem byl štěstný. Ty vole, jak jsem si říkal, že jsem píčí, vole. Wow, tak to nechápu. Ty. Píčí dobře vymyslel, ale já štěstí. Já mu zabít, nebo? Plata berana. Asi jemu tebe, kámo, bohužel. Jsi na ráně. Vraždu, skoč do vody. I ptáčka. Legolanda. Máš ptáka, jarbáka. Byl jsi na ráně, víš jak. Máš dva červí, tak už jednoho, no. Teď to je fér. Po jednom. Já mám jednou a 30 životů, že? A jsem poslední rázem. Pět? Teď může vzít dvojto demíč, jestli Čermis. Teď já. Teď ptáček dobře. Ptáček je silný, jako někdy je silný, jakdy. No jasně. Já tady můžu, já už vím, co budu dělat. No, dobře. No, to moc, kde to slyšet nebo nějaký? Okay. Ty vole, když máš dva červy, dva máš ti. Arkan, ty vole. Ne jednou, dva má. Ještě ty. Tak ty půjdeš. No, že by červy se vyřadil, to vyřadí červy se. Pár vyřadí. Musí to dobře trefit, takže ticho, každý, ať prostě musí dobře. Musí, jasně. Možná dělal blbost, co jsem tam udělal tu díru skrz. Ty jsi otevřel hrob, možná no teda. Možná. Já věřím, jsi musel jít s tou nami. Budím. Tak děkuji. Ej vole, nefil jsi to, kurva, to byla chyba. Teď to utáčí ty chipsy. To byla chyba. Sám sebe vyřadil. Já jsem čekal to, že to prostě nedáš. Te lámka. Co, lámka? Já jsem čekal, že jsi něco praští. Lámka. Lámka. Jsem rozuměl ti lámku, jako lama. Ne, ne, včera mi to je dobře, já bych mu neřekl lámku. Já jsem čekal, že se tam nebo něco praštím a zůstanu tam, no a pak bych si byl to tah lami, no, to je, co stane, no. Když ta pochoutka, tak chutná líp, jsem říkal. Já jsem ani nechci udělat tu já jsem chtěl tam dát jenom... Kurva, šíbom pompí, nebo kurva, koho... Vyradí tenhle táta opět. Ten táta jde po tobě, no, skutře. Fotr. Fotr. Fotr je Lotr, ten film. No, nebude, jestli mi zabije, bude Lotr, vole. Fotr. A jo. Fotr, ty jsi. Beranem, ty vole. Ty hajzle. Může skurvit, ale zas. Berany, buď. No, nebude. Ještě, myslím, že to je ovečka, že si jde k večer, jo, Lotra, takže ji zabije. Jo, mě se zabije, jít, Fotře. Lotr. Ráz, dovolí. A čím tě dorazí? Sbíře no. Skurví nebo vyraký skutra? Nevím, co bude. Lukem? To ne. Co? Nerajte mu, vole. Ty hajzle! Doj! No, já pořbím za to. Já jsem myslel, že je třeba box nebo dynamit, že? On stačili z druhé strany, ale. Má boxůky, nebo dynamit. Co to je, co koukla hodil do strany? Já nevím, co mám dělat.
třeba byl ten Šimon pod jakoby časovým presem, mi to se taky stává, že když dost kurvím toho času. To i tak byl časovým presu, když teď mám 5 vteřin. No. To prostě je jenom ty nejlepší zvládám mají výhodu. Kurva, ty vole! Utekla, pičo! Ale tak... Aha, vole, jak to jsou ty? Co tam bylo? Máš šanci. No, co tam bylo? Ona utekla, pa. Nechce fotra vidět, ty vole. Co tady máme Augela, ty vole? Gimli, kde utec, ty vole? Je malá babka, no. Musíš tam odtud vylíst prostě, no. No. To si kdy řekne. Kurdo. Tak se ty bude spíš souboj Šimon já, no, tam, a to, kdo vyhraje, půjde po Arkanovi. Šimon ti tam oddělá, čiž jsem. Nepozeš, šip široký. Uvidíme, co udělá, no, Šimon. To dělá tebe rameno. Ok, rameno. Oh. Skočil saltem, tak to je frajeřina. To nepůjde. Aha, už. To, pane bože, jsem to minul. No, nevadí. Tak... Teď jde od Čína. Kurva. A babka ho minula, no to nešlo. Matka ho minula. Babka. Matka, ale no. A má ještě haleluju nebo dynamita? Ne, no, nevím, uvidíme, co má. No. Jsi všechno vypáce ten na začátku, takže určitě nemá. Teď to pustí, co má. Něco, co udělá ten hlavní. Pro pár dynamit mina. Dynamit už nemá, no. Ale tak, to může stačit. To je mina si bude stačit, no. Jestli to stačí, to je v píči, ty vole. To bude stačit. Nic se vlastně nemá. To stačí. Prd, vírá do vody. Kurva! A je to dá. Říkám, chyba se pať. Přesně byla chyba, by to vyšlo. A umřeš, jako já předtím udělal jsem dírku a umřel jsem. Prostě za chyby se pať. Babka se lhala. Na tom druhém, jestli umí ty chyby využít. Na finále je Otčí a Arkan. Jo, on je však tam nahoře ještě. Tam jenom jsi tam neprolezeš, no. Takhle prolezeš, no. Arkan vyhrál. Byl poslední a teď... Velké dženky! Přibol se jim nevím jak. Jako nějak zhodit, ale to je těžko. No, střílej. Velké dženky! Vírky! Ale bože, smutřu. To musím udělat jiný úhel. Když tam je to takhle. Jsi za to mrtvý. Jsi kebab? No to je mrtvý, on naposlednil Šimon? Ne, aha. To je normálně ten. To není Šimon, Šimon, ty vole. Ty vole, ty jsi to kazal. Já si myslím, že to je Šimon celou dobu, tam ty nakreslený. Ty vole, wow. Ty jsi to kazal vyhrát. No a mojí chybou jsem... Z posledního místa. No, my dva s Martinem, Kotobráči, jsme udělali chybu, jak si mě.